Už se vám někdy stalo, že jste při závodech v orientačním běhu vyběhli z mapy? Na našich závodech Bohemia Orienteering máme hlavního rozhodčího Petra Karvánka a čárového rozhodčího Honzu Tymeše, kteří vaše případné vyběhnutí z mapy posoudí. Petr Karvánek, mnohonásobný hlavní rozhodčí, miluje klobásu po závodě a nemá rád, když musí stát frontu na tojku. Honza Tymeš, mnohonásobný čárový rozhodčí a velký parkourista, nemá rád, když mu prší na hlavu. Hele, běží. Soustřed se na to, dávej pozor. Pozor, dobrý. Jo, dobrý. Nemávej, prosím tě, jo, dobrý. Honzo, bacha, běží, 1538, Knížková. Out, jasnej. Odmávanej.